Kurva. To je přivítání. Kamarádi, tak jak občas si člověk něco přikrášluje, tak jak si člověk občas něco jako lehce nafoukne a podobně, aby třeba byla sranda, jo, nebo tak. Tak věřte, že teďka si nenafouknu vůbec nic. A vydržte tady, protože na konci vám ukážu, jak vypadám. Jo. Před asi 10 minutama jsem přišel z té depilace, epilace, nevím, jaký je mezi tím rozdíl, bylo mi děláno prostě to tím voskem, jak, já vám to celý popíšu, řeknu a prostě a na konci videa vám ukážu, jak vypadám, protože to je horor, vole. Jestli někdy jsem vám říkal, že vám budu vyprávět příběh plný bolesti, krve, vole, a ty vole deflorace, deformace, vole, nevím čeho, tak to je teďka. Tak teďka přišel ten správný čas, ty vole. Hele, ještě než začneme, kamarádi, na Twitchi máme teďka nějakých 1890 lidí nebo kolik, pojďte tam dát odběr na Twitch, jakmile překročíme hranici 20, no to asi nepřekročíme dlouho, ale 2000 odběratelů, tak uděláme nějaký speciálek, OK? To sami platí i pro Instagram, tam se přijďte podívat, tady na YouTube, dejte lajkos, hnedka k tomuto videu dejte lajkos. Jestli se vám tohle video líbí a chcete fakt, no i když vy to uvidíte, ale prostě za to, jak jsem trpěl, kamarádi, až uvidíte na koncu videa, jak vypadá moje břicho, tak za to, jak jsem trpěl, by si tohle video aspoň, no jako krásný číslo, třeba 333, že jo, ale tak dejme tomu 333, 222 nebo 111 lajkosů, jo, tak to krásně budeme zaokrouhlovat. Pojďte to tam namrskat ty čísla a usaďte se, posaďte se a poslouchejte velice dobře. Takže, nejenom proto, že jsem kulturista, fitnessák a takový podobný žalud, se holím úplně po celém těle, ale holím se... Brýle jsou dobrý, že? Sorry. Ale holím se i proto, protože jako malý jsem byl silný alergik, což mi díky bohu musím zaklepat, odeznělo, ale stále mám už asi takovou deformaci nebo tendence se velice často sprchovat, koupat a zkrátka nebejt špinavý, nebejt spocenej. No a poněvadž sportuju, posiluju každý den a tím pádem se potím kolikrát i dvakrát, třikrát denně, tak se velice často sprchuji. A když už se potím, tak samozřejmě, když máte porost, když jste chlupatý, máte chlupatý nohy, ruce, hrudník, no tak ten pot prostě mezi tím porostem, mezi těma chlupama prostě není úplně ideální, jo. Takže i z hygienických důvodů jsem se prostě začal holit, už jako poměrně dávno, a není to opravdu jen proto, jako abych vypadal, jak nevím co, kulturista, tady tohle, jako že ti se holí všeci, ale je to i právě kvůli mé alergii a hygienickým důvodům, jo, to k počátku. No, holil jsem se nejdříve jednou za 14 dní, je to strašná otrava, teďka jsem se holíval každý týden, jo, prostě každou sobotu nebo každý čtvrtek, vždycky jak mi to vyšlo, jsem si kompletně oholil žiletkou úplně celý tělo, je to otrava, trvá to, tyjo, déle než hodinu, že, nebo průměrně kolem té hodiny teda, s tím, že samozřejmě přítelkyně mi musí pomoct, protože mi musí oholit záda, ze zadu nohy a ne úplně všechno zvládnu sám, že ano. Jo, takže prostě jsem potřeboval i tu pomoc. OK. Ale čím dál víc mě to otravuje, prostě se k tomu asi vrátím. Prostě poslouchejte. Bylo mi teda doporučeno, hele Carlos, zkus depilaci, epilaci. Omlouvám se, že furt nevím, jaký je mezi tím rozdíl. Říkám, hele, jako proč to neskusit, jo? Prostě, jestli to nebude fakt jako stát úplně nějakou mrdu, tak do toho půjdu. Takže jsem si pozjišťoval tak lehce, co a jak, a tady v Mohelnici to dělá jeden salon, pak to dělá někde v Července, tam jsem teda volal první, tady v Mohelnici mi to paní nebrala, tak jsem volal do Červenky, tam paní se mnou domluvila na konkrétní den a den předtím mi jako to odřekla, což teda ty vole, tady to úplně miluju, prostě, že on náš zákazník nás pán, ale něco i do toho vlezlo úplně v pořádku, to se může stát. Takže jsem volal zpátky tady paní do Mohelnice a byl jsem objednán teda na včerejší den. Jo, salon Hana v Mohelnici. Můžu asi můžu doporučit, já nevím, jestli to dělala dobře nebo špatně, protože to byl poprvé v životě, ale byla to šikovná, slušná, příjemná paní, prostě úplně v pohodě všechno. A nyní tedy jdeme k tomu, jak to vypadalo. Kamarádi, přišel jsem tam, paní teda, že se vysleču, zůstanu jenom v trenkách, tak jsem se celý vyslikl a lehl jsem si nejdřív na záda, na takový ten klasický, já nevím, jak se tomu říká ta chujovina, jak je tam takový to vyříznutý na hlavu. Jistě se to viděli ve spoustě filmů. Možná je to prakticky úplně to samé jak masážní křeslo. Jo? Možná to je přímo masážní křeslo, ale abyste pochopili, co to je, na to jsem si lehnul. OK. Tak,
paní si tam nachystala nějaký vercajk, prostě nějaký věci. Sranda je, že mi samozřejmě kamarádi, někteří hlavně nejmenovaný koupelňák, Maskl Batman, žalud, říkal, hele, to je v pohodě, vole, musíš se bát, jo, prostě, to nebolí, vole. Jo, a takovýhle věci mi říkal, i s tímhle přízvukem, OK, tak prostě, a ty vole, jsem chlap, kurva, ne, ty vole, jako alergik, mě furt píchali injekce, vole, tohle prostě, ty vole, neznám bolest, ne, fakt jako můj prach bolesti je úplně level milion, vole, úplně v cajku, prostě všechno zvládnu. No, ptal jsem se paní, jak to bude bolet? No, jak, kde? Abyste pochopili, ona je, ta paní je, myslím, Vietnamka nebo něco takového. Což právě už jsem říkal, že super, protože většinou tady tíhle lidé jako svou práci dělají sakra dobře, ať to zní jakkoliv, tak ono většinou, že dělají takový ty pedikury vlasy, oni jsou v tom strašně šikovní. Jo, tak jsem říkal, jo, tak ta bude dobrá. Nachystala si verca, jak já jsem si řekl, hele, tak OK, začneme od noh, říkám, jasný, začneme od noh. Zezadu, jak jsem ležel, že na břiše, takže začala zezadu od noh. Ona měla takovej strojek, já nevím, jak ho popsat, taková bílá svině, vole, tam se dalo něco, já nevím, jestli to bylo jako olej nebo vosk, nebo já prostě nevím přesně co, ale to dala do takového toho strojku, což je teďka od toho celý lepím, ty. Já jsem teďka právě před chvilkou přišel, že jo. Nažhavila to nějak, že to prostě jako se nějak zahřálo, bylo to teplý a natřela mi tím, dejme tomu, třetinu nohy. Jo, jsem říkal, ty vole, to už ono to vůbec nebolí. Ne, to mi teprve prostě tam dala ten, já nevím, jestli to je vosk, nebo já nevím, co je to za prostě taková mazlavá, hnusná, taková lepkavá, jak lepidlo, vole, jo. Když jste pochopili, tak prostě jak lepidlo nějaký pochcaný. Pak jsem viděl, že donesla, vole, nebo že tam měla normálně úplně, to vypadá úplně přesně jak prostě izolepa. Normálně prostě tak, že jo, v ruličce, vole, tak jako kousek vzala, odstřihla. A s tím to jako, že to jako s tím bude dělat. Říkám, no do prdele. Položila mi to na nohu, na tu část, která byla natřená a čiu, další, čiu, další a tak to dělala. Kamarádi, jestli chcete popsat, já jsem během vteřiny věděl, že jsem v prdeli, vole, že jsem regulérně těžce v prdeli. Když jste chtěli vidět ten pocit, prostě ta bolest, tak to je fakt úplně, to vás neumrtví, jo. Mě tam totiž jedna paní ta v té červenci říkala, no, tam vy dostanete něco, jako že vám to, že vás to nebude tak bolet, nebo něco, a nevím, jestli tahle paní teda v Mohelnici to nedělala, nechápu, že se v tom nevyznám, jo. Hej, ale, hej, prostě to byla taková bolest, ty vole. To je prostě fakt, když jste si vzali pincetu a začali si trhat chlupy, tak úplně takhle to bolí. Včera jsem tam tedy byl, začala mi dělat ty nohy a prostě přes ty stehna to bolelo, jak si mě říkám, ty vole, tak to je, doufám, že je to nejcitlivější místo, ty vole. Čím šla vejš, vole, pod prdel k hamstringům, tím to kurva víc bolelo. Ono jako zase nepochopitelně špatně, ono se to prostě dá vydržet, není to úplně nic extrémně jako bolestivýho, ale bolí to, vole, to nepříjemné jak hajzl, prostě a fakt to bolí, prostě to bolí, vole, jo, ale nejsem bábovka, prostě tak jsem to vydržel. Ovšem paní říkala, už mi v telefonu říkala, že mám ty vole Babišovo hnízdo na hlavě, vole, čapí. Paní mi říkala, že no tak do hodiny, hodina, říkám, ty vole, jak to je aj rychlý prostě, jo, to je jednou za měsíc zřejmě, jo, hodina, vole, všechno v pohodě, no, za tu hodinu mi stíhla udělat necelý kompletně jako nohy a záda, jo, za tu necelou hodinu, jo. Pak jí přišla jiná paní, takže mě objednala právě na dnešek, dneska jsem tam byl od jedné a teďka máme hodin, budou 3 hodiny, to znamená, dneska jsem tam byl hodinu a půl, včera hodinu a čtvrt, takže dohromady, no 2,5 hodiny plus minus, mě dělala jako kompletně celé tělo, jo. Včera, já se zase musím zavřít, protože já brečím, víte co právě, tak já musím mít brýle, aby to nešlo vidět, že brečím. Kamarádi, včera mi dělala ty nohy a záda, jo. A jakože je to bolestivý, prostě dá se to vydržet. Dneska mi dělala rychlosti dodělanému zbytek noh, jako u Šulina. Udělala mi kompletně celé tělo, kromě intimních panty a samozřejmě podpaží, že jo, protože tam bych zdechnul, jo. Ale kromě intimních partí a podpáža mi dělala úplně kompletně všechno. Kamarádi, já vám říkám, že když dneska dělala ty hýž, tak to bylo jak svině, ale jak přišla k břichu. Já jsem fakt to chtěl vzdat, prostě já jsem říkal, už tě nech, ty vole, já už vás těhnu, no, ty vole, si všechny moje peníze, já už tady. Hej, to byla taková bolest, prostě, ne, ty vole, já nevím, co si o mě kdo jako myslí, že sypu, vole, spíchám si injekce, a i kdyby to byla pravda, prostě, nebo nebyla, tohle ta největší bolest v životě, hej, kamarádi, jestli máte nějakého úhlavního nepřítele, vole, Lex Luthora, vole, nebo Green Lantra, ty vole, Green Goblina, nebo nevím koho, ty vole,
tak je pošlete na epilaci nebo depilaci, já nevím, co z toho to je, vole. Tak prostě na to je pošlete, vole. Protože já se divím, že ve Vietnamu, vole, váleční zajatce nemučili tady tímhle způsobem, protože kurva, a já ještě, ty vole, já ještě tam jdu dobrovolně, ještě za to, vole, platím prachy, vole. Prostě a to je tak, hej, taková bolest. Kamná, když ona mi jela kolem pupku, vole, a strhávala to, hej, to si nedokážete představit. A pak kozy, vole, když mi dělala tady vlastně pod prsama, vole, a tady u podpaží, a tady kolem krku, vole, hej, to si nedokážete, prostě to byla taková bolest. No, něco na závěr, kamarádi, tenhle příběh fakt jako prostě, hej, to si nedokážete představit, ale... Vy z vás, kdo se ptáte, jestli na to jít nebo ne, prostě jestli to stojí za to nebo nestojí. Proč se ta kamera zaostřuje tady na tyhle dřevěný čurákoviny, vole, zaostří se na mě, ty pizdo. No, kamarádi, jestli fakt jako přemýšlíte, jestli na to jít nebo nejít, tak já vám to řeknu úplně jednoduše. Pokud bych se fakt nemusel holit a bylo by to jednou za měsíc, tak bych na to možná byl ochotný chodit. Já uvidím, jak mi teďka ty chlupy budou dorůstat, jo. Ale jako jestli za 14 dní budu znovu chlupatej, tak už na to v životě nepůjdu. Jo, úplně na rovinu, už na to v životě nepůjdu. A nyní zlatý hřeb prostě večera nebo nevím, čo vám teďka ukážu, jak vypadám. OK. Já nevím, jak to půjde vidět nebo ne, jo, skrz světlo a to, ale já jsem červený jak rak. Ano, to fakt nejde moc vidět, tyjo. Třeba tady, když se podíváte na ty ruce, tak já jsem celý pupinkovatej, ale jako úplně se to nejde vidět, ale já si to tady posunu. Dobrý. Tak, já vám ukážu jenom břicho, ale prostě jen to, jak to vypadá. Začal jsem dietu, tak mě obluv, takže ještě nevypadám úplně k světu. Já nevím, jak moc dobře to vidíte naproti tomu světlu. Mám jenom červený kozy, ale to fakt vypadá úplně jinak. Úplně prostě začátek diety, no, ale když se podíváte, já jsem úplně rudej, úplně červenej, ty vole, úplně jakože, what the fuck. Jakože úplně what the fuck, tyjo. Fakt to vypadá úplně, ty vole, katastrofálně. No, to asi k tomu, kamarádi a kamarádky, dámy a pánové, ty vole. Prostě moudro na závěr. Jestli chcete trpět a jestli máte rádi bolest, vole, a máte rádi, ty vole, prostě bolest, tak na to běžte. Když se holíte žiletkou, sice to trvá díl, musíte to dělat každý týden, ale je to pohodový, ty vole. Tohle je mučír na všech mučíren, vole. A věřte, že to nejde tak vidět, jako já když se podívám takhle, jsem úplně zalitej, úplně slitej, vole. Ale dávám určitě, kamarádi, echo, jak mi to začne chlupatit. A jak říkám, kdyby to fakt bylo jednou za měsíc, vole, a jako to, tak na to budu chodit, ale jestli za 14 dnů, jako budu znovu chlupatej, tak se na to vyseru. Jinak cena tedy, stalo to 900 kompletní celý tělo, což si myslím, že není až tak hrozný, není to až taková pálka, že ano, přece jenom, rozumíte, mám donaty od nadace LS, takže prostě jako peníze můžu rozhazovat, rozumíme si. A finančně, jako já jsem říkal, kdyby to bylo do 2 litrů, takže prostě je to v pohodě. A 900 si myslím, že je fakt jako pakatel, nebo myslím si na to, že tam paní se mnou, ty vole, ta se chudák natrápila, ty vole, ta už byla, ty vole, uřicená, spocená, bolavá, jak to furt se mnou strhala, rozumíte? To je, abyste to viděli, vole, tak to mě natřela takovým hajzlem, dala izolepu, a takhle valila, vole. Tak jo, kamarádi, co říct si na závěr, hele, poučení z toho, já nevím, prostě kdo má rád bolest, tak ať se z lesa ozývá. Zase u nějakého videa se uvidíme, mějte se a ahoj, čau.